pak vyjou se mi přímo v kalhotech. Vážně? Máš tam schovanýho pavouka? Jo, má 4 palce v průměru. Aby šla rozrážet ranařka Simpsonová. Nastupuje proti vdově Miláčkovi. Rozrážečka vdov právě složila ranařku. To neměla dělat. Ranařka si tohle nenechá líbit. Usmějováč je tady v rohu. Ranařka si to opravdu líbit nenechala a nyní je vyloučená. Nadsím to. Seznamte se s nejnovější mrštnou skautkou. S číslem 22 je tu nejrychlejší holka na kolečkách, nemilosrdná Barbie. Zbožňuju syrový maso. Zipouč nemůže nic ztratit, takže posílá nováčka na poslední kolo její úplně první hry. A nemilosrdná Barbie po zákroku misky schytala druhou o zábradlí, ale už je zase na nohách. Drž se, to bude dobrý. Jeď dopředu! Začíná na vnitřní straně, ale už míří do vnější a proniká skupinou. Ale Eva jde po krku a chce jí překazit její debit. Barbie je venku ze skupiny a jede si pro svoje... Zvládneme to i bez ní. Řekla teď pomáhal soupeřům, nebo se mi to jen zdálo? Opravdu netuším, co teď přijde, jsem z toho celý zmatený. Vypadá to, že bojové letušky mají něco v rukávu. Tak tomu se říká pecka. Kamikaze jen lehce prokličkuje a jednoduše získává 4 body. Bojové letušky 22, mržné skautky 6. To je číslo 3? Docela funguje, co? To spřehna. Ale co to vidíme, ranařka nerozumí. Koukněte na tamy. To je prostě naše ranařka. Viděli jste ten její trik? Všichni ji milujem. Točí to tady někdo? A mezi tím pokračujeme na dráze. Ačkoliv dámská rvačka stále trvá. Nevím, jestli je má být odtrhnout nebo se kuchat. Nic není tak děsivý jako naštvaná ženská. A máme tu další body! Jo! Ranařka je vyloučená a do konce hry zbývá poslední. Hezký! Já radši banánovej koktejl, ale ty zkus tenhle!